Sbor dobrovolných hasičů záříčí vás zve na kácení majky koláč fest. Akce uskuteční tuto sobotu 1. června od 16.00 za kulturním domem. Letošní téma koláč festu je bábovka, ať už slaná, sladká, pečená. Nepečená, hlavně myslete na tvar. Soutěží se kategorie slaná a sladká. Občerstvení zajištěno. Srdečně vás zvou pořadatelé Den dětí města Kroměříže se bude konat na letišti Kroměříž. V sobotu prvního 6. 2024 v 9 hodin mimo jiné vystoupí sedmikráska z Chropině. Přejeme příjemnou zábavu.